kamarádi, tak jsme na nádraží v Rodině a těším se na další malý takový mikročudřík. Pojedeme se podívat do rozžávených lesů Moravské Sahary k Bzenci Přívozu. Takže jak vidíte, je to výhoda takového čundru, prostě můžete úplně na lehko, nepotřebujete vůbec nic, jenom pár sumek a okolo jsou všude pěkně hospůdky, takže není kam zabloudit a není nikde bychom nemohli doplnit energii. Takže je to tak vlastně výjimečně, sebou poprvé dám ani sadu na kafe. Jenom čistě na přespání, fajfka a čutora, to je všechno. Tak pojďte, jdeme. Stanice Bzenec Přívoz. Prosím pozor u první koleje. Prosíme všechny magory, kteří vystoupili v téhle prdeli, aby dále sledovali turistické značky, protože tady prostě nic jiného není. Konec hlášení. Tak ještě jednou zdravíme z Moravské Sahary. Takže jak vidíte, tak ta Sahara to je úplně příznačný, protože tady je prostě jenom písek, borovice. Staré borovice, mladé borovice, písek. Mladé borovice, staré borovice, písek. Někdy pouze písek, mladé borovice a písek a písek a mladé borovice a písek. A někdy pouze staré borovice, písek, staré borovice, staré borovice, staré borovice, písek a staré borovice. Ale to záleží, do které části Sahary zabloudíte. Nicméně jsem asi vyjmenoval všechny možné ekotypy, které zde existují. Jenom musím doplnit, že Bzenec Přívoz není až tak úplně nikde nic, ale je to samozřejmě známá zastávka vodáků na trase na řece Moravě před rezervací Osypané břehy, takže zdravím Bedling Trumpa Davida. Třeba o tom asi nějaký video se natočil nebo natočí, takže to už je jeho věc, nechám vám to jemu. Já zůstanu vložně pouze u suchozemských cílů. Slunko už zapadá pomalu, tak je čas si najít nějaký flek, uvidím. Tady to bude v pohodě, si myslím. Tak, jdeme hledat. První věc, co je potřeba na Jižní Moravě stavět, tak je vždycky a prostě moskytiéra. Bez toho nemá cenu vůbec ani zaléhnout. Jinak prostě neusnete, vás to sežere zaživa. Všecko. Takže moskytiéra, pod tím vyzbírat čišky a zaléhnout. No a jak jste uvnitř, za sebe sunáte všechno v oblečení a čekáte na první poryv studeného větru. Ta zem je úplně tak horká, že ani nepotřebujete říkat karimatku, ale samozřejmě vždycky je dobrý pod sebe něco dát, takže dám pod sebe takovou tenčí deku, na to takový lehký spacák a že byla v noci zima. Nic no a protože mám výhodu a jsou teďka oproti jeseníkům, tak jsou furt na LTEčku, tak jdu dohánět všechny české youtubery. Tak zatím dobrou noc. Uvidíme se zítra. Dobré ráno. Se vždycky ráno jako první věc nejradši kochám, když jsou ozářeny některé koruny stromu, některé ještě ne, jen ty nejvyšší. Se vždycky pěkně vidět, jak se chystá nový krásný den. A člověku se vůbec, ale vůbec nechce z brlohu. Tady chci jenom zapakovat, v mým minulým videu z jeseníku jsem podezříval moje hodinky kasy a že do ní nakapala voda, přestaly fungovat. Bylo to jinak, bylo to právě tady tou lampičkou vpravo
od Fénicha C02, která je úplně perfektní, akorát, že má magnetický dno. No a ten magnet svého bohužel moc s těma hodinkama nerozumí, no. Ale to bylo v pohodě, pak jsem ty hodinky zpátky vrátil do nastavení, jak to má být, trafičky podle návodu použití, takže vše je v pořádku, nicméně vždycky od teďka už bacha a dávat ten magnet od toho vždycky dál. Teď se právě nacházíme na Národní přírodní památce Váté písky, která se rozkládá hlavně kolem trati Břeclav Ostrava. No a tam vlevo za tratí, tam dole pak už teče Morava. A jak jsem říkal, to už necháme padlý trampovi. Tady je strašně vtipný, jak člověk, třeba kdo jezdí třeba k Baltu nebo tak někam do těch oblastí, tak tady vidí furt ten písek, tak furt čeká, že někdy za rohem to moře vyleze, a ne. Kéžby. Jsem si dělal trochu čárek a legraci z té jednotvárnosti tady té moravské Sahary, ale přece jenom, když se trochu do toho zanoříte, tak uvidíte, že tady je místama hodně vynutý takový keřový až nějaký střední stromový patro. Takže hlavně to já trefíte na lísku, pak nějaký, a pak jsem tam už dub, jako tady rostou aj pěkný doubravý místama. A teď nastává historická chvíle. Vrchol dnešního čundru. Normálně výstup na nejvyšší vrchol na trase, jo. Nevím, jestli to zvládnu. Je to ještě asi 1,5 metru. Ještě metr. Půl metru. A už nemůžu, tyjo. Si rozbiju výškový tábor. Já to dám. Jo. Kolik? Jakých 212 metrů nad mořem? To je co, panečku? To je tak skoro trošku jako v Jeseníkách. Ale jen trošku. Tak se poukejte výhledem tady z vrcholu, jo? Není to paráda. Já prostě miluju hory. Ještě poslední pohled z údolí na hřebeny. Jo, bylo tam krásně. Blíží se 10 hodin a už to slunko začíná pořádně pařit. Už z toho výhání taková. A les je furt stejný. Prostě furt stejný. A i ten písek. Už se pomalu blížíme k Vzenci a tady si jenom ukázat, jak vypadaly původní přirozené lesy tady, jo. Krásný starý Doubravy, takhle pěkně, krásně hustý, plný stínu, tam byla voda, tam byly potoky. Takže tak, no. Ale zaplať pamatuju tu borovici, lepší nějaký les než žádnej. Velké díky patří hospodce u lokálky za schlazení a doplnění energie. To bylo úplně spásný moment v poslední chvíli. A teď nás, dámy a pánové, čeká vyhlasný vůz řady 810. Jenom pro nás. To bude ono. Tady ještě jedna vidět Vzenci, taková jedna z posledních zácností. Jednou z posledních větších nádraží, jako v Kyjově, které ještě není elektrifikované.
No a tady v tom horku ta vůně pražců, to je prostě, to nemá chybu, to už asi nebudu nikdy opakovat. Takže čuchám, pražce. Tohle prostě nemá chybu. Ventilace průvanem. Možná z posledních jíst tohohle vozu. Jo, těžká nostalgie. Tak tomu říkám úplně správný návrat šunru. Unavený, špinavý, spocený, bez peněz. Tak to má být. Tak to je Moravská Sahara ze severu. Tak se loučíme, zase někdy příště. Tak ahoj všichni, čau.